Já vás zdravím, vážení přátelé, a podívejte se, jaký jsem dostal krásný dárek od rodiny Červených, takže moc vám děkuju. Měly by to být knihy, tak se na to koukneme. No jo, opravdu. No to je boží. To je krása. Žaluji první díl a žaluji druhý díl. To už se prakticky vůbec nedá sehnat. Moc vám děkuju. A ještě jsem tady k tomu dostal průvodní dopis. Tak se na to koukneme. Vážený pane doktore, omlouvám se, že jsem si dovolila vás oslovit, ale protože sleduji každý den vaše zprávy a jsem ráda, že mám ty zprávy, že nám ty zprávy podáváte tak, že to v této době, kterou zažíváme s touto pětidemolicí, tolik neděsí. Moc děkujeme. Zasílám vám knihy Žaluji první a druhý díl, které ukazují, co náš národ zažíval a o tom dnešní mládež nemá ponětí. Nechává se oblbnout tou garniturou, která přepisuje dějiny podle svého. Věřím, že u vás bude v dobrých rukách. A ještě jednou díky. Pozdravuju celou vaši rodinu, Zdena Červená. Je to vydání z roku 1946. Paní Zdenko, já vám strašně moc děkuju. Moc jste mě potěšila. Kniha tam mě vždycky moc potěší. A pevně věřím, že se uvidíme v sobotu na srazu jak signálu, tak čtvrtého odboje. Přátelé, mějte se krásně a děkuju.